Nazdar, psychopati. 15:47, sedmička je šťastné číslo, vynikající, ale není šťastné kolonos aut, protože můžeme říct si Pjatnica, to je nehorázný. Jsou spojené města Pardubice, Chrudim, možná i Hradec, ještě jsem nebyl at home, jel jsem asi 10. Děkujeme, na shledanou. Ale zřejmě u srdíčka, že dědeček Hříbeček je ve svém Hříbeček house, nebo Hřib house, to ještě uvidíme. Doufám, že tam teda bude chrapos, jo? My jsme jeli at home, žena již šla se šášůkou, protože mám lito zpoždění, říkal jsem do dvojky, ale bohužel chtěl jsem ten stan postavit, ať normálně chrápe a ne na zastávce. Teď, kdybych měl na Hrádkost, tak tam prostě nedojedeš, to znamená, že Hrádkost necháme open, ale zkusím dneska třeba kolem 6. večerní hodiny, že bych tam zajel. Oběh to zaplaval si a pak možná uvidím, jestli tam budu spát, jestli mi to někdo dovolí. To je hrozná kolona, to jedeš normálně a to je spojený. Nebo nedovolí. Užovka ti nevaří a topím si, takže mě bedros. Pak nevím, jestli zkontroluji ještě večer Hříbečko. Kryt A1 to už nedám, pivosové. Ale víme o tom. Dělám maximum. To moje nejmaximálnější maximum, hlavně se povedl Hříbeček. Jdeme na zastávce. Ano, pejsek má radost, ano. Já vím, promiň, já jsem tě nechal doma. Jinak, pivosové, ještě jsem našel jeden kolík. No jo, půjdeme na Hrádkost, máme to dovoleno. A zřejmě pak ještě večer zkontrolujeme Hříbečka. No je to jasný, je to jasný. Je to jasný, je to jasný. Ano, máme dneska happy day. Happy day. Nice day! Jo, pejsek! Tak, ale já si dám káves. Můžu si dát káves? Neboli kafíčko? Ano, slyšeli jste mě nos. Jsem osvícen sanem. Ano, večinku, vydrž. 16:37, to je zajímavé. Maruška karavan mě prozvání, co se zase tropí. Ale já už si dávám káves. Tu a. Ano, slyším. Ale na rubičku. Povídej, no. Dneska tady byla Daniela. Jo, no já jsem dneska řečil to hládíka celý den, no, povídej. No. Ona si měla mrtvičku. Kdo? Mrtvici. A kdo? Vláďa. Má mrtvici? No, protože neuzvedne ani žličku, neuzvedne nic a nemůže vůbec... Chodit. Sanitku! Když tam byla ta Daniela, tak asi viděla, takže... No, to měl tu nohu, ale teďka... Jako teď se mu to stalo, nebo kdy? Je to hodinka, to bylo, co mi tady odpadlo. A nemohlo tak, se postavit. No tak mi odej, to je jediné, co já udělám, tak taky zavám záchranku, jestli to je tak na záchranku. A já bych potřeboval, jestli by se chtěl podívat na něj. No teď jsem kam dojel, tyjo, já jsem od rána, Liboros, důchod, to Hříbeček, stan jsem stavěl. Teď jsem přijel, je obrovský provoz. Teď jsem přijel domů. Můžu se na něj podívat, než pojedu, já ještě potřebuji pryč. Tak se na něj můžu podívat, jestli něco na něj uvidím. Když se na něj uvidíme, tak se... Já volám sanitku, ale oni se sem nedostanou, že? Je to na... Tak mi ho dej, prosím tě, dej mi ho. Tak počkej, jo, dej mi ho, já tam když tak odvezu. Já jsem teďka nahoře, jo, takže já bych ho když tak teda vodil do nemocnice. Takže já třeba odnesu... Ale bacha, jo, taky trochu kicá, jo. Jo, aha. Všichni tam kecáte. Ne, tak... Jo, tak já nevím, kdo tam kecá. O čem kecá? O zdravotním stavu? Jako nemůžete mě vytáhnout jen tak, že se tomu zasmějeme. Já jsem teď přijel domů, já jsem od 10 v terénu. Dej mi ho, no. Dej mi ho. Můžeme hrát jako... No? No, Ladíku, co je s tebou? Ale dobrý, byla tady Adela, nebo jak
Daniela, no, já jsem dneska taky s ním mluvil, protože jsem stavěl stan tomu, víš, jak je na ulici. A co je s tebou, ty máš mrtvici? No, v pondělí mě vezou pryč. Kdo tě veze v pondělí? V pondělí, protože... A jak nemůžeš chodit, nemůžeš... Hele, já tu se náro, chytím fakt, prdbičku, no. No tak já přijedu a já tě tam odvezu hned, na co čekat, kámo? Na jaký pondělí? No, je to dobrý. Kámo, já přijedu, já tě odnesu nějak způsobem, tě tam dopravím a já tě tam odvezu. Já tam nechci jet, ožralej. Počkej, kámo, ale jako, jestli to cítíš, tak budeš čekat až... Co? Povídej, no. Ale dobrý, neřeš. Dobrý je za tři, kámo, já ti říkám, já tam přijedu, já tě nějak dopravím do auta, zaparkuju co... Co tam se děje? Ale ani sám sebe. To neudrží vůbec nic v ruce. Ani tak já mu nabízím, že ho odvezu do nemocnice, ne? Tak co se tam steká? Já mu nabízím, že... Tam nechce jít, ale přitom tady zgrejzne. No jestli tam nechce jít, tak já tam přijedu a můžeme se zasmát a jdu pryč, když na tom nechce jít. Proč? Já nejsem doktor, Maruško. Co já na tom uvidím? Ale já mu nabízím, že ho naložím do auta a odvezu do nemocnice. Okamžitě. No, už nám je to jo. No, to by bude nejlepší. Tak tam mám přijet a nějak ho odvízt do nemocnice? Jo, já to řeknu Jirkovi. Jo? Tak já si nějak dám do cajku a přijedu, ať se připraví a ho odvezu do nemocnice. Jo. Jo, čau. Chlapu řek. Chcete se mě zbavit, tak a nevím co. Já lidé už nevím, jestli tomu mám věřit nebo nemám věřit, každopádně to nebudem podceňovat. To je logician. Takže se nám trošku všechno malinko to komplikuje, ale my to dáme, my to zvládneme. Vezmu second vozidlo. Ještě tam nějaký hadros, jestli ho vezmu do náruče. On taky váží metrách, ty vole, minimálně. Na co naložit, ale uvidíme, prostě tam pojedu, se pokážu, že mě stáhnou o nějaký vajnosáky, cigare teď nebudu nic schánět. Vajnosy tam nějaký mám, tak jim to tam hodím, jestli si ze mě udělali dobrý den, tak se tomu s ní zasmějeme. A pak už, až to nebude dobrý den, je takové přísloví. Jak ten byl vlk, srneček, nebo to byl někde v lese a vždycky jde mě vlk, všichni přiběhli, devětkrát všichni jako on se jim zasmál a po desátí přiběh. Hlas. Beru nejrychlejší vozidlo. To mám, Porsche a Ferrari a Rolls Royce, nechám tedy mi úžovka moje, na parkingovém vozovém parkingu. Jedu tam, jo, a uvidíme, pivosové, je možné, že si nedělá prdelos, takže ho tam buď to odvezu, mám to nějaký ruční kos, anebo zavám záchrankos. Nemůžeme to podsedit. Nos. Pivosové, normálně jsem sem jel, to znamená, že i záchranko se může vjet, jenom prostě by Georgios musel čekat na silnici, jo. To znamená, já to zaparkuju někde poblíž, yes, of course, a půjdu zjistit situation, jo. Uvidíme, abych ho třeba nějak přesouval, nosil, když tak prostě to mám záchranko, počkám, přijedou nosítkama, odnesou. Pokud si dělá prdelost, tak to je minimálně zvláštní vývozové, ale prostě nemůžu to podcenit, jo. Říkám zase, abych ho bral, tyho metrákovýho, ten terén tam je minimálně zvláštní. To znamená, že všechno takzvaně uvidíme open. Yes, of course. Podle toho ještě možná skočíme za kočičkama, ale prostě všechno je takzvaně open. Vývozové, kdyby mě herci neměli, co by dělali? Malé věci. Plus. Když není kárka, tak se půjčí nebo přemístí. Kozínku! Mozaik. Já bych to vzal George s kárkou. Vývozové. Chápete to? Tak. Možná už mi volají zase, kde jsem. Jasně, že jo? Jasně, že volá už Maruška. Jasně, volá. Maruško, netrapte mě.
Netrapte mě už. Nebo brát, jo. Čas vemu, jak mě prasne palicí řevka. A jo, dáme prostě vyšek rokose. Jsem tady! Maruško, už jsem tady, už mi nevolejte! Už jsem tady, jo? Už jsem tady. Vzal jsem to nejrychlejší auto, co mám. Co se stalo? A co se stalo? Jsi slečná? Ne, to je jedno, tak to je to jedno, já ti posvítím. Počkej, tak jsi slečený nějak? Já odvednu, ale neotáhnu. Tak počkej, jdem se domluvit, co se tady děje. Jestli mám vzal záchranku. Ne, jedině Adela, no. Daniela řekla, ty bude jde hasiči. No to záchranka nosítka, já to už tak vezmu s doktorem. Tady o tu, Já to vyřeším. Jo, to nevadí, Klárko. Tak, Ládíku, povídej, co se stalo. Podívej se. Ládíku. Podívej se. Co? Nevím. On neudrží. Já už jsem nevím, jestli já to stanu, tak jsem víš, ale když jsem, aby se nepodcenil, letěl. Já vím. No. On v ruce neudrží ani žličku. Ty všechno mu padá. Ládíku, a nohama dojdeš? Ne. Nenoha. Vůbec nejde. Ani z nohy. Já ho vemu a spadne. Nezvednu nohy. No. On je úplně v piči. Tak já zvolám záchranku. Ale ty has... Ne, já si poradím, s tím se domluvím, když tak vezmu s tím a s druhým vezmu nosítka. Ale prosím, jak to tady přetáhnem? Co? Já si poradím, kámo. Já ti chci pomoct. Já to vidím, mám za záchranku? Jo, zavolej. Jo, za záchranku. Je zbalený. Nemůže ani chodit. Je zbalený, ty vole. Vůbec nemůže stoupnout na ty nohy? Ne. Hned normálně vpadá. Chceš to vidět? No jako já myslím, že bychom tam, nedojdeme tam. Chceš to vidět? Pojď. No tak jsi mi řekl dřív, ty už mi to říkáte až v takovém stádiu. A já jsem myslel, jako, že nemůže ne, chodit až takhle. Podívej. Jo? Jo. Jdu o záchranku, jo? Já to s nimi vyřeším, to znamená, oni pak se už rovnou přijdou, já třeba přijdu ještě v rychlosti, jdu je zavolat, počkám na ně, já to vyřeším. Vyřeším to. Jo, Ládíku, jdu zavolat, jo? To není dobrý, to není dobrý. Díky, že jste zavolali. Díky, jo? Díky. No, promiň. Mrtvičku měl. Jo, dobroš. Možná, jo, protože tady spadnu. Jo. Tady spadlo, ty vole. Zařídím to, jo? Jdu to zařizovat. Jo, nemáte zač, ty vole, teď tohle to je. Tu jo. Tak to je masakr, píkosové. Ještě jsem letěl. Ale víte, herci a jejich story. Dobroš, já to jdu zorganizovat všechno. To znamená, že doufejme, že to nebude nic extra vážného a nějak se z toho dostaneš po sebe. To znamená, že jdu volat ti, jdu čekat ti a tím pádem toto je samozřejmě přednější než nějaký moje action, jo? Zas. Tak po sebe, je to zavoláno, jdu čekat ještě na hlavní silnici, uvidíme všechno. Operativně zdá tedy mi, já třeba vezmu na jedné straně nosítka nebo hasiči, ale prostě nechápu, že mě to vlastně nechají dojít až do takovéto fáze, že jo? Protože mi říkal, že jako nemůže moc chodit, ale já jsem si myslel spíš jako vajnost, že ještě vajnost, protože pak jsem tam byl, je to dobrý, že jo, vajnost, hlavně vajnost, mám cigarety, várinka taky a teď aktuálně taková ještě to je šerný, jsem kos. Nicméně, když tak ještě budu volat na phone, ona se mě zaměřila, takže přesně to je vynikající, že ví, třeba i když někde jste v nějakém terénu, že se vás zaměří, kde jste, to je pecka. No a zároveň pak mě propojí s posádkou phonem, to znamená, já s ním tam dojdu. A budeme doufat, že prostě Labus bude ready. Teď si vemte třeba právě, i ten hříbeček, kdyby někde ležel pod nějakým stromem, ne? Tam už jako nikdo mu nezavolá žádnou pomoc, když tam nenajde. Proto teď je ve stanu, to je vynikající. Já, jestli třeba nějaký phone, to prostě uvidím, každopádně můžu kontrolovat everyday a tak dále, a tak dále. Je to prostě všechno. Chápete to? Lábus, jo. Já mě nechápu, proč nezavolali oni sami. Proč oni sami nezavolali záchranku, jako? Proč čekají a volají nějakého psychopata a pak vlastně takhle, když mají telefony. OK, když někdo přijdu, jako říbečka jsem tam našel, neměl telefon, byl, že jo, samozřejmě to měl za minutu 12, tak jako jo, OK, ale
jako proč to nechají takhle dojít? Jo, on se říkal, to má před hodinou se to stalo, jo. Jo, on se říkal, to je před hodinou. Tam vlastně ještě byli ty pracovníci, že mnohají. Nevím prostě. Tak, dáme to tam. Tady my a budeme čekat ti. Vlastně. Vyposové, bylo to snad 2 minuty. Záchranka už jede, vidíte. Už jenom mávnu. A držte palce. Tak vyposové, záchranka jede za mnou, já jim to ukážu. Půjdeme tam. Já jsem obrovský rychlý běžec, takže sledujte to. A uvidíme, když tady mi můžu jít nosit kos, všechno uvidíme. A mě ať to prostě je, píposové ready. Takže to ještě jednou pátus. Tak píposové, bude nosítka, dostali jsme ho ven, což byla fakt makačka. A uvidíme dál. Chci zabrat, to znamená, teď si tě odvezou a dáš mi vědět. Držím ti palce, kámo, bude to dobrý. Ale potřebuji. Tam si nabiju, telefon si nabiješ, hladičku, neboj se, jo? Takže... Ale včera, když jsem tady byla 2 dny, no. Jo, spala, no. Tak on skučil celou noc. Hmm. A já pak jsem se vzal na ucho a on říkal dobrý, víš, takže já jsem nevěděl. Jenomže my jsme už mysleli, že to zavoláme dřív, jenomže on nechtěl. Ještě jste zavolali. Říkal, ne, to ještě jsem přijel. A ještě já jsem právě, a Jirka povídá, pojď se mnou dneska ven a vyřešíme to, protože on nemůže udržet nic, dostal asi mrtvici a má levou ruku ochrnutou, víš? A kloup nemůže se vůbec otočit ani ne, na to? Ne. Dobro, že oni teď přivěžně vyšetřej, skočím ještě pro nějaký vajnos a pak třeba hodím, jo? Počkej, já vezmu nějaký vajnos, ty půjdeš fakt se mnou? No. Takže vajnos ti pak dáme v autě, jo? Jo? Dobroš. Tak, kusové. Ale abys to odjíždí, budeme věřit, že to bude ready. Maruška mi poprosila, jestli bych ji neodvezl do Jackhouse'u, jo. Znamená, že dneska... To je dej. Jíkosové. Jo, já se zprosudu, když já ještě jim vezmu vajnos. Že Klárka, že jo, George zase bych jim dal vajnos, my tam půjdeme teda zjít situation. Znamená... Počkej, mám trošku čočkos. Protože paní doktorka ještě svítila mým founem tam. Jinak jsme ho teda pomaličku dostali, drželi jsme ho pod paží, pomalinku, fakt šel pomaličku. No a tam, jak se sedí, tak už jsme ho vlastně vzali na nosítka. Jo? Protože tady je velice minimálně zvláštní terén. Už se otáčej. To znamená, já jsem samozřejmě vzal tu těžší váhu, protože jsem psychopat. Děkuji chlapákovi. Bylo by to, víš, asi jako by volat hasiče, když se to dá prostě takhle zvládnout, jo? Ale pokud bych to nebyl píposové, tak by se volali hasiči. Jo, to prostě by musel být opravdu nějaký statný, dva statní chlapáci by museli být. Nebo statný. Silný. My tam se zřejmě ještě otáčejí. Výposové. Kolikrát já už jsem volal záchranku? Kolika herců jsem už možná trošičku... Možná jsem jim trošku zachránil někomu život. Ale určitě Zíbečkovi. Takže výposové, počkej, já jsem tě ještě... 6 hodin. Tak ještě rychlosti vzal kotičkám granule. Tam ještě bych zašel, dneska už nějaký hrádek, to už si dáme asi výhledově. A ještě mu chci zamávat. Doufám, že to bude jenom zamávání. Jako, my se brzy uvidíme. Ještě štěstí tady je to otevřený. Na brános. Máme další sanitky, ale ty už nejdou teda sem. Takže sanitka už jede. Sleduj to. Alebo doufám, že mě uděláš aspoň žabičku. Poděkování bude žabička. Vyvěsové.
obrovský dík. Obrovský díky tady záchranářům, prostě fakt pecka. Pecka. Lábu, žabičko! Brzy na viděnou, doufejme. Jako má fon na VSL, takže mi pak řekne, jaká je situation. Nicméně já tady vezmu nějaký vajnos, zdím ještě granulos a jedeme ještě Dallas. Tak do své uvidím, jestli tady mi se mnou půjde ještě Maruška. Nebo nepůjde, asi nepůjde. A rád bych ještě tam šel za kočičkem, jo, Maruška tam čeká. Až se s tím domluvíme. Jdeme to. Pojede teda do Jackhouse. Maruško, já ještě půjdu to nakrmit kočičky. Tady jdem do skvotu. Jak bychom to udělali? Počkáš tam na mě nebo mám jít nejdřív? Jak to uděláme? No, tak ty jim dáš víno a... Tak počkáš tady nebo jak? A já pojedu s tebou. Já vím, ale teď já bych chtěl ještě nakrmit kočičky tady rychle, víš? To bude chvilinka. Tak já tady počkám. Tady nebo tam počkáš? Tady. Jo. No. To bude chvilinka, víš, tam mám kočičky. Jo. Já mám taky, ale 8. Co? Koček. Musím si vymyslet, Maruško. No. Počkáš tady nebo půjdeš tam? Do toho? Já tam, půjdu tam. Do... Tak tam počkej, jo? Já mi vezmu vajnos. Řekni, že vezmu vajnos. Jo. Jo, Maruško. Jo. Jo, vyběhlo se. Zase nějaký hercos. Takže já prostě zajdu, jenom tam vyběhnu, dám jim granulky a uvidím. Prostě jsem na kočičky, pak se stavím back, půjdu s Marušku a zjde pojedu at home. Dallas. Aktuálně 6.07, zase sedmička. Včasné to číslo pro mě. Nicméně ještě můj day nekončí. Začal very morning. Trénoval jsem. Potom tedy mi... Co jsem udělal dneska? Hříbeček. Důchod. Nákupos. Stan. A teď co? Lábus, kočičky, jo, výposele, musím se tak někdy vyspat, už vypadám na šedé. Můžete se vyzáblej, takže nevím, jestli půjdu zazávodit, protože jsem magor. Zavtra bych chtěl trošičku si dát free, má být asi 24 stupňů a chtěl bych si dát i hrádek. Dneska hrádku, promiň hrádku, abych si tam zaběhal, zapával ještě. Ale víš jak, to máš něco, nějakou ideu a pak prostě vidíš za to Tommy, což je samozřejmě důležitější. Přev. Teď sák. Hej, teď utíkáš na mnou. Teď za jinou. S bazerkou. Ty cáku, kde tady je? Čo? Já si úplně na kočičky. Já si úplně na kočičky, kámo. Kde tady je? Já tě slyšel, víš? Čo, zdaj mi ty cáka. Já jsem teď zachránil tady odsaď už dvě kočičky. Dvě kočičky jsem zachránil. To rezatý jsem zachránil a ještě jednu kočičku jsem zachránil. Vy jste tady nebyli třeba, vole, týden. Minimálně. Já jsem chodil každý den skoro. Je, kočička. Ještě? Já jsem tady byl zrůd, víš, kámo. Neviděl jsi toho Speedyho, tady Davea, neviděl jsi? Jo, a neviděl jsi, jo, kde byli? Hele, já jim přijel jsem granulky, víš, takže aspoň budeš... Ta je hodná, ty cáku, ta je hodná. No. Koho? Co? Jsi jim dal? Já jsem tam zamítal nic. Už mi se dávají. Jo, a ty máš i konzervu, jo? Ty už měli, to už to nedávají nic už. No, ale mají plno, no, tak já jsem se zpanil. Kapitka to je málem, čiže je zima. Jo. Ale, a ta je hodná tady, dá? Už to jo, se mnou spí. A ta se dá chytit? Proč, já si.
Jo. A tak já jsem s tím zeznám mě, víš, já to nebudu, my jsme tady byli zrůd. Tak to už nějak jako takhle. Jo. A tak to bude ten kůrek. Zubrek, jo. Jo. Která? Trikolorka? Co jsem viděl, že jsem tady to asi dva dny, srůd. A odskrytli jsme právě, jsme odskrytli to rezatý. Rezatý jsme vzali, nějak trikolorku jsme viděli. Trikolorku jsme nevzali. Znáš tu růd, ne, to paní? No. To jsme nevzali a tady vůbec nebylo tohleto. Tady ještě musím zavolat růd. Tyjo, ukáž. No. Já vím. Po děti. Já to pejdeme, láska. Jo. Já vím, ale když tady kámo nejsi týden, tak to víš co? Kde je bude krmit, lásku? Ne, pozor, až se zbůraj, nevím hodně. Co? Kde je bude krmit? Já ji vezmu, dám ji dobrým lidem, chápeš? Ty cáku, no. Co to máš tady? Co tady máš? Málo jsem padal. Ježišmarja. Já jsem teď volal záchranku, víš? Teď jsem volal záchranku, teď. Komu? To asi neznáš, Láďu. No, to jedno. No, teď jsem volal záchranku, víš, takže teď jsem, proto říkám, půjdu sem. Dobroš, já teda, cáku, já ještě musím teď jít, no. Nicméně vím o ní, a když tak já se nemluvím srůd. Co? Že se nemluvím srůd, že bych ji vzal, víš? A on si tady zjistil, že byl další. Co? Kolik jich tady teda ještě? Kolik jich tady je? Já jsem byl teďka už. Takhle malinkatý? Takhle malinkatý, jo. Já to rozdíl jsem vzal, to jo. To je zatý. Jo, a to dvojbarevný jsem už teď dlouho neviděl. To jsem neviděl, to je tady. Vy tady nebudete aktuálně, kdybych se třeba stavil, budete tady? Jo, já nebudete jde, já jsem půjdu furt. Sigla mi říkala, ještě viděla. Jo, no. Jo, ti. Ale on je hodný. Ty jo, tak to by možná, jestli bych ho neodchyt. Nic, ale bych oni. Popání máte, dobrý, já to vyřeším. Jo, já to vyřeším. Dobro. Chválím vás. Nemám, když nevím, jestli jsi tady, kámo. Ale vy voláte, že tady budete teď chor, no. Že vás naštívím. Kdybych viděl tady jste, tady nikdo nebyl týden, kámo. Vy jste týden, no. Vy jste týden. Ne, kde jste byli? Co? Kde jste byl? Na dovolení jsem byl. Klasicky jako Hollywood, jo? Hollywoodská dovolená. Dobro, ale stavím se, že tady vím, že tady jo? Perfektní. A díky za kutičky. Ty jo, že krmíš. Paráda, ty vole, kámo. Tady máš tuhle. Pasatici. Ne. Na zemi. Ne. To ti vypadla, víš? Placatici! Placku tady máš. Plnou! Je to v ní, nebo není? Je to tvoje, ne? Placatice, kámo! Já to skvěl ta kočka. Jo, já myslím, že je vaše. Aha, dobroš. Já myslím, že je plná chlastu! Tak jo, čeho zatím? Stavím se! Čeho s chlapáci? Že víme, tady je kočička a aktuálně teď přišli, že jo. Perfektní. Už jsem mohl mít zlomenou nohu. Perfektní. Mohl jsem mít takzvaně. Válsná starost, jo. A normálně zrovna, když přicházeli, tak já jsem šel zajímat. Znamená, byli někde týden v trapu. Neřeknu, kde. My jsme je viděli, jste tady další kočičky. Ale říkám, nebudu jí teď brát, a mě zase třeba víš, co chtěla, jako předtím, že jo, vysmiknout, takže to musíme všechno operativně. Nic mi připadlo své, já zřejmě, než dojdu ještě do krytu, tak jdu volat Unodotré Root. Tak, volal jsem Root, to znamená, že nejlépe, pokud bych ji odchytil, tak opět by musela jít jako do té karanténní. Klícky, že jo, abych ji dal zase jakoby domů ke kočičkám, je to takový, že to znamená aktuálně já tedy mi už mám tu přepravku doma od chlapáka, zřejmě bych zkusil, ale nevím, jestli to jako dneska úplně budu stíhat. Ještě jsem chtěl zkontrolovat řípka a kdyby tam lezla, že jo, ale zřejmě, jako, jestli byl zase nějaký stream, asi zkusit už mít nějakého zájemce. Jak teď se má, jakoby je ready, že jo? Je na krmena, OK, my tady tam budou. Nicméně tady jsem jel a tady je nějaký hercos má zapálený oheň u toho a jedničky stanu, takže my jenom zřejmě, tyjo, to je hodin zase. Hodíme to takové jenom, víš? A do ročníku dneska si dáme hrátkost, ale víme o tom, budeme zítra. Zítra si dáme full verzion. Tak prostě hodíme asi a...
Dobré, všechno v pohodě? Jo, co seš ty? Ty jsi tady dlouho nebyl, víš? Jo, a jsi v pohodě už, jo? Já jsem teď volal záchranku, kámo, teď jsem volal záchranku, teď. Já jsem teď jednomu volal záchranku, teď. Teď jsem volal jednu záchranku, v krytu byl, víš? Jo. Dobrý. Tak já se jak zase stavím, jo? Čau. Čau. Víme o něm, že to je. A spadně Stojánkos. Je to takový tajemný herec, jako je Tutil, Kutil Tim, kdy vlastně by jenom ho už slyšíte. Nahlas. Já jsem to Stojánkos, už mě volá Chuck Norris. Dneska mi pracuje politice, v kalitě. Ano, slyším, slyšíme, známe, objeme herce, povídej. Mám teď to, mám toho hodně, povídej. Povídej. No. Perfektní. No. Jo, tak povídej, povídej, no. Já mám taky hobby spěch docela, povídej ty. No, Norris, povídej, no. Chci říct jenom faroušku. No. Co jsem se dozvěděl, volej mě Farinky, od mě faroušku. Jo, jestli jo. Jestli Baruna proti mě nezačne, nepřestane. Jo. Mět, jo, nás, jo, tak jo. A co si něco kam teď říct? Tak poslouchej. Tohle to je pro mě menší problém než můj prd. Teď jsem volal záchranku Labusovi, jo? Teď volil do nemocnice. Láďa. Super. Láďa, jestli má mrtvici, nohy hotový, teď budu brát Marušku, odsaď, teď jsem tady před krytem, byl jsem ještě krmit kočičky, záchranka, takže jsme ho vynesli, nemůže chodit, asi mrtvici, špatně na tom je, teď odjela záchranka, teď ho odvezla do nemocnice, je to 10 minut. Já jsem tam přišel a já jsem řekl, že prostě jedeš. Bylo to špatný, takže jel, víš? Takže proto ti chci říct, že, jako, že teď tady to, že bude, odchází mě tak jako... Ne. A dneska jsem celý den se zabýval dědečkovi, žíbečkovi, jsem postavil stan, se na svou madraci, všechno, Liboros, důchod, Aniky nezaplatil, takže já normálně, já jsem se nezastavil ještě od rána! Dobrý jsi! Ale dobře, tak máš aspoň co dělat. Děkuju, já mám doma taky malou sašenku, víš? Ani na hrádku jsem nebyl. Tak buď se věnu sašence, no. Já vím, ale tak tomu jsem chtěl pomoct Liborosovi. Liborosovi pak jsem chtěl samozřejmě tomu Říbečku postavit stán. Teď když mě volají, že má mrtvici, tak samozřejmě jedeš, to je logický. Teď zase tady vidím kočičky, chci je zachránit, víš, já jsem takový debil. Hele, já za chvilku budu mluvit se s Maruškou, protože ji tam odvezu k tobě. Mám něco třeba říct, nebo? Řekni, že jsi pro mě, jestli nepřestane proti mě štvát lidi. Jo. Takže dříve 12. Dobrý, tak já jdem takové kosti řeknu. Když tak se třeba ještě pak zavoláme, jo, ale já jdu teď pro ní, jo? Tak jo, čus, kámo, čus! Čau, čus, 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 čus. Tak, mám tady jen tu vajnos. Za chvilku bude tma. Teď vidím ještě vzkazos. Lusička a Monču se asi necháme být době. Co se tam stropí, fabriku. To bychom mohli fungovat 24 hodin denně. 25 hodin denně. To zase nejde, takže... Jsem tady, mládeži! Tak, já vám jdem na Vajnos, odvezu Marušku. No. Nakonec člověče tam kočička je jedna a byl tam Ticák. Ticák se tam vrátil, ještě tam byl s takovým jedním menším. Co? Jo, vypni to. Jo, momentos, momentos. No. Ty jsi tak přijel z nemocnice? Jo, on zase něco měl. Počkej. Co? Jo. Tak, Vajnos jsem vzal dvakrát Vajnos, aspoň. Co jsem měl v autě. Odvezu Marušku, to je jedna věc. Ty jsi asi všechno řekla, ne, ten zdravotní stav. Všechno víte, ne? Nevíme. Ne, nevíte? Oni vlastně jako nic neřekli extra takovýho. Ne. Musí ho vyšetřit. Musí být rentgen, nohy, plic, srdíčko, všechno. No. Perfektně, že jste volali. Jinak on by, kdybych nepřišel, on by asi nešel, viď? Ne. On by nešel. Nicméně... On by tady ty vole, a... No. To bylo štěstí. To vás chválím, že jste zavolali. To jo, to je pecka. No. Jak stojíš? No. Tady jo. Ne, tam jak... Vokou se dál. No. Na tom... U toho kola. No, tak spadnu. Ano, se mi tam začal klepat. Hm. To první zvedla, tato. Ty, tak to pecka, že jste mi zavolali.
jsem přišel, protože já jsem byl za Danielou pro věci. No, já jsem takový. Vrátil jsem se. A on, no. On prý se tam klepal znovu. Zvedla ona. Tak já jsem to nešlo, prosím. Nic nevěděl. Daniela řekla, že ho odvezou. On nechtěl, on si nebyl hnutí. Já bych si nebavil, já bych ho prostě i násilím. To už byl. To jo, ale to ne. Já jsem prostě šel. Co? Ale nechtěl. Já vím, že nechtěl, no. Domluvili se na pondělí. Tak, dneska pátek, no, to je dlouho. Říkám, dobrý, prostě tak do pondělka vydržíš? Jo. Oni odešli. No. Je to jedno, seděl tady prostě hodinu. Jo. Cigáro, mu spadlo cigáro. Jo, tak jo, tak ono se dostalo, že odešli, jasně, aha, jasný. A spadnul. Najednou tam spadnul znovu. A začal sklepat. Tak to asi je můj muž, že měl, víš, že možná měl, no. Šel jsem ho zvedl. Jo, do očí. A pryč. Tak já to vezmu takhle. Dobrý, já to vezmu takhle, no. Hele, uvidíme, je teď v dobrých rukách, doufáme, že bude dobrý. Já teda Marušku hodím, jo. Teď jsem volal s Norisem zrovna. To nemám ty, Klárinko, já jsem měl v autě, jenom jsem měl v avajnost. Já jsem se vůbec dneska nechtěl jet, jo. Já jsem od rána makám, ale vím, boba, stavím se výhledově. Už na ně svítilo. Nemám tady nic, Klárinko. Maruško, jdeme? Jo, dáš. Takže bych vám dál, kdybych měl. Je dva auta, Klárko. Ale stavím se za váma. Ahoj zatím. Čau. A díky, jo? Kdy má, až budu mít čas? Viděl jsem od rána v tempu. Kdybyste věděli, co jsem dneska udělal, tak byste nechápali. Když jsem stavil Liberosovi pro důchod, na poštu, nákup, Římečkovi jsem vybavoval stan, stavil jsem to hodinu a půl, já jsem blbec, víš? Fakt jako nemám tolik času, ale mimo vás. Neumřete bez cigár, lidi. Vajnos, máte, ne, Maruško? Umřou bez cigár. Mě vždycky hrozně zadírají, víš? Jakože... Proto já jsem si myslel, že mě volají jenom z prdele, že tady prostě... Já vím, že je Vajnos, protože já myslím, že mě chtějí nalákat, víš, jenom. A... Já vím, Maruško, když oni mi volají denně, že chtějí Vajnos a cigarety, mě volají každý den, tak si říkám, to je prostě finta, víš. Nicméně, když jsem volal s Norisem a vzkazuje ti, já nevím, co by se sou máte, mě už to jako, víš, nebaví moc, že nemáš úplně nějak jako někde pomlouvat, nebo proti němu štvát lidi, nebo prý půjdeš dřív, já nevím. To ti vzkazuje. Já už říkám, Norris, mě to jako už jako, je to furt do kolečka. No to je furt do kolečka, ne, Norris, nás to taky už nebaví furt. To je jednou, jste v pohodě, za minutu si to rozmyslí, viď. Bude asi pršet. Dneska budou asi velký bejko, tam uslyšíš. Protože Monča byla totálně božralá, no, zlá. Jo, zlá. Jak jsi slyšela? 12 hodin, no. Začala tam ještě jak seréna. No to ona řve, zlá, Libro si nezaplatil. Aliky nezaplatil? Ne. Nezaplatil, nic si jakoby nekoupil, nebo on koupil šestku Vajnosu, nějaký cigarety, to nebo vezme, a že už ji nechce. Koupil je, jenom jí koupil jídlo, s tím švihla vozem, všechno jídlo vlastně od holek tam rozházala, rozkopala a byla brutálně zlá a vstekla. To vím, to jsem tam seděla ještě ve dvoře, no. A pak mě volal Jirka, no. Že Láďovi je hrozně zlé a že dostal mrtvičku, abych okamžitě přijel. Ty jo. Takže já nevím, jestli se tam ani nechce se tam zase dívat, kdo tam bude, kdo tam nebude. U toho víš, Libor je teda chudák, ale ta Monča. Nejlepší, ať odjede na Slovensko. Aby byl u ní klid. A jde za mamičkou, ona že pojede za mamičkou. Všichni kdo jí na to dá peníze? Zaprvé, a kdo jí tam bude chtít? Monču, kde bude živit? Maminka a syna. Mamička, chudák. Tak lidé, já dám teď stopinky ještě, máme tady. Jo, ale sedni se maličko dopředu. Já jsem tam takový ten, speciální ručníček. Nicméně toto, Maruško, tě obrovsky chválím. Obrovsky tě chválím. Takže já nepotřebuji, aby tady náhodou zavíjel. Maruško, já tě obrovsky chválím. Že jsi zavolala. No musela, bylo... protože... Vím, Maruško, dej si takhle pás před sebe jenom. Nepotřebuji, aby tady chci. Ano, Maruško, řekla jsi to trošku jakoby drsnic, ale máš pravdu. Řekla jsi to, jak to cítíš, svým nářečím. Zemřel, myslel jsi. Jo. Já vím, Maruško. Ale ne, jo, Maruško, neznám, proč on takovej je. Lábuš? Jo. Tak já nechci jít do nemocnice. Já nechci jít do nemocnice, mě by se taky nechtělo, ale když ono to už bylo takový stádium, že on by tam, co by tam dělal do pondělka? Akorát by tam seděl, močil by, no, do kalhot.
kakao, když to řeknu prostě, protože no. Je to tak. No. Zabrať to by Marušku. Nešlo. Či to napadlo zavolat, to je pecka, to tě chválím, nějak tě odměním dneska ještě. Chcem tě odměnit, protože toto je fakt jako jo, tohle stojí. Já jsem říkala, to nejde, Hláďo, musíš jíst, protože jinak tady umřeš. A co potom? Zas to bude mít Jirka na krku, že ti nepomoh, že jim nezavolal první pomoc. Ne, to nejde. A já myslím, že chcete zbavit. Jirka by mě nebral do ruky plachty, víš, že by mu třeba vás nemá Hláďovi. Víš, jak on je na to expert, můj syn. A i to udělal Libor. Aby mu dal plachtu. U toho jsem byla. Co? Kdo? No, když Mike se neumřel. A kdo? Do... Aby ho otáhl, že tam byl, že ho tam nechce, u svýho baráčku. No. A pak mu dal, říkal, víš co, vem ho za nohy a otáhni ho. Dej ho na bok a dej, hoď ho na něj plachtu. To řekl Libor a si náš, že to udělal. Jo, on poslechl. Tak, no tak má svůj rozum, ty lidi takovouhle kravinu, ty, když ti řekne, čekaj ho plachtu. Jako otáhni za nohy, OK, to bych ještě bral třeba. A dal ho na bok. No, ale víš co, když mu řekne Libor. Ale ten rum mu nalil Libor. No, to je... Do krku. No, to už teď časy se úplně rozvíjí, protože... No, teď už to je jedno, předtím to jedno nebylo, teď už to je jedno. Jenomže jsem nemohla mluvit jenom kvůli tomu, aby mi náhodou pak někdo něco neudělal. Liboros. Jo, víš jaký je. No, vím, no. Ty jsi tady? Je tady, no. Kroky. No jo. No, ty si Maruška dala takovou chuť do hlavy, že já normálně pojedu s tebou a ještě tam vzadem se půjdu schválně podívat, co se tam děje. Já tě vystavím. Jo. A půjdu tam ještě zadem a podívám se, co tam se tropí, jo? Hmm. Kdo to chcete vidět? Já jsem tam byla, právě seděla jsem venku. No, a Monika tam řvala jak tygr na lesi, nevím, co se tam dělo, já tam nechodím. A pokud to chcete lidé vědět, tak se dáš podívat. Víte, co se to myslíš, Mončo? No, co to je? Voila. Yeah.